Vánoce pro mě znamenají spoustu vůní. Především je to vůně adventních věnců, je to vůně krásného vánočního stromečku, punče, svařáku a potom jsou to také samozřejmě rozzářené dětské oči. Vánoce pro mě v ideálním případě znamenají taky spoustu sněhu, jako teď. Vánoce pro mě znamenají hlavně tradiční svátky a čas na rodinu, ale také pěkné výlety do lesa, protože les má v tomhletom období tichou, úplně změněnou vánoční a sváteční atmosféru. Tak Vánoce jsou pro mě hlavně čas naděje a čas nových věcí, které se narodí, nejen že se narodí Ježíšek, ale určitě spousta hezkých myšlenek, spousta nových zážitků, které nás čekají a v neposlední řadě je to pro mě setkání s lidmi, které mám ráda. To je asi ze všeho nejvíc. Vánoce pro mě znamenají konec roku, čas určitého bilancování toho uplynulého roku. Je to čas sklidnění, snažím se co nejvíc dostat ven do přírody, nemyslet úplně na práci a samozřejmě být se svými blízkými, s rodinou a s přáteli. Vánoce pro mě znamenají takový malý návrat do dětství, štěstí malých dětí z dárku a setkávání se svými blízkými. Moje nejoblíbenější Vánoce, to jsou ty, které jsou plné zážitků. Kombinace hezkých tradic, překvapení, smějící se Vánoce, plné příběhů a sdílených chvil, to jsou pro mě ty pravé.